My jsme teď zaznamenali konečně první návrh, který je téměř plošný, pomocí rodinám s dětmi. A my jsme přesvědčeni o tom, že pokud ta pomoc má přijít rychle, tak musí být okamžitá. Koaliční vláda navrhuje pomoc rodinám s dětmi, ale zároveň neví, jak to technicky provést. A budeme muset k tomu schvalovat zákon. My jsme měli stejný problém v rámci covidu. Bohužel stát nemá k dispozici žádné data od finanční správy. Když jsme byli spravedlivě přidělovali peníze v rámci pomoci covidu, tak bychom museli mít data o tom, kdo kolik daní a odvodů zaplatil, a ty data nejsou k dispozici a není možné, aby byly k dispozici. Proto my jsme přesvědčeni o tom, že vláda by měla postupovat stejně, jak to bylo v Německu, které dalo 100 euro na každé dítě všem rodinám. A my chápeme, že vláda se brání nějakým způsobem dát to všem, to je jejich mantra, ale tímto způsobem, jak oni to navrhují, je to technicky nereálné, protože to skončí úplně stejně, že tyto rodiny, které podle těch kritérií, které jsou nejasné a neví se, jak to budou dokladovat, aby měli nárok na těch 5000 korun, a samozřejmě bude to další administrativa, je to až na srpen, takže je to pozdě, protože my si myslíme, že vláda měla už dávno okamžitě reagovat hlavně na zdražení cen energií. Já jsem přesvědčen o tom, že jediná správná a rychlá pomoc je hlavně odpuštění u energií. To znamená odpuštění poplatku za obnovitelné zdroje a odpuštění DPH. My jsme to udělali v listopadu a v prosinci a mělo to samozřejmě efekt. Je škoda, že tato vláda stále dookola opakuje tři nepravdy. První nepravda je, že je Česká republika zadlužená. Máme šesté nejlepší finance. Není to pravda, vláda to stále říká, že nejsou peníze. Není to pravda, mají dodatečné příjmy. Další nepravda je, že my jsme měli údajně způsobit inflaci tím, že jsme dali lidem peníze. Logickou úvahou, já myslím, že to pochopí každé dítě, že pokud my jsme dávali peníze lidem a dali jsme peníze lidem a inflace za nás byla 5,3% v prosinci, tak Fialová vláda lidem de facto nedala do této chvíle téměř nic, nebo nic. A inflace je vysoká, 11,3%. A stačí, kdyby vláda si přečetla vůbec to, co píše Český statistický úřad. Přece předseda úřadu je na vládě, sedí tam, ano, a tam je jasně napsáno, například za listopad, že my jsme znížili inflaci tím, že jsme odpustili DPH. Takže nejlepší pomoc lidem je to, že nejdou nikam, nic nedokladují, nemusí odpovídat na desítky dotazů pracovníků úřadu práce a na faktuře za elektřinu, plyn, teplo vidí na POZE nulu a na DPH nulu a nejdou nikam. A to je ta okamžitá pomoc. To je jediná pomoc, kde zaplatí lidi méně. Takže bohužel je to zase jenom nějaký signál, je to nějaký signál, který není reálný a který zkrátka, pokud vůbec to bude technicky možné provést a bude to znovu zase komplikované, tak přichází pozdě a tím rodinám to nepomůže. Takže za mě tyto tři věci, které my stále odmítáme, znovu opakuji, není pravda, že by vláda neměla peníze získat dodatečných 70 miliard kvůli vysoké inflace. Měla by se konečně starat o evropské fondy, měl by se někdo zajímat, jak se čerpá, kolik se financuje, předfinancuje. Ano, je tam 2260 miliard, které my jsme vyjednali v rámci evropských fondů. No a potom samozřejmě máme tady zase na stole jednu nepravdu, a to je ohledně plynu.
Stačilo by, kdyby si kolegové z vlády přečetli článek z roku 2016, kde je jasně napsáno, že česká strana lobovala, ano, lobovala za plynovod Stork 2 a byla přidělena dotace a tady je přesně napsáno, Poláci z akce vycouvali, bez toho, aby české straně něco řekli. Takže znovu tady je v prostoru, a k tomu se vyjádří pan Havlíček, nějaká věc, která není pravdivá. Není pravdivá. Česká strana chtěla se napojit na plynovod LNG z Polska, Poláci to nechtěli. Tak bych rád poprosil, aby pan premiér neopakoval tyto nepravdy a další nějaký experti. A stačí si přečíst to, co bylo publikováno v roku 2016. Jsou k tomu dokumenty a je to úplně jasné. Takže není možné, a já chápu, že jediná strategie vlády je všechno házet na naši předchozí vládu, ale to jsou absurdní tvrzení, které se dají jednoduše zdokladovat, že jsou nepravdivé. Děkuji. O další komentář poprosím stínovou ministryni financí Alenu Schillerovou. Dobrý den, dámy a pánové. Je potřeba si uvědomit, že vláda včera neschválila 5 000 na každé dítě. Vláda pouze vyslala signál. To znamená, není připravena legislativa, ta se teprve bude připravovat, musí projít celým legislativním procesem a podle slov kompetentních ministrů by příspěvek mohl být vyplácen až v srpnu. To znamená, přesto, že se jedná o první téměř plošné opatření, po kterých my voláme měsíce, tak v srpnu se dočkají rodiny prvního možného vyplácení. Velmi pozdě. Velmi pozdě, protože už dnes je drtí inflace a drtí je problémy. Je tam celá řada nedořešených věcí. Proč jenom pro děti do 18 let? Proč ne pro studenty, kteří mi už od rána píší, že se jim zdvojnásobilo jízdné, že jim narostly náklady na koleje, na ubytování a ani rodina s nimi nedostane žádný příspěvek. Jakým způsobem budou prokazovat rodiče nárok na tuto dávku? Čím to budou dokládat? Kam se budou muset dostavit? Jak rychle to bude vyřizováno? Zvládnou to příslušní úředníci? A tak dále. To jsou všechno legitimní otázky, které lidé mají, které kladou, ale na které nedostávají odpověď. Takže včera se dočkali od vlády slibu a signálu. To je celé. My ale nejsme spokojeni s touto pomocí. A víme, co nejvíc drtí české domácnosti, malé podnikatele, v podstatě všechny. Co způsobuje a co je zárodkem celé rostoucí inflace, která je třetí nejvyšší v Evropské unii, inflace v České republice. Jsou to ceny energií, které podle posledních čísel Českého statistického úřadu vzrostly u plynu o téměř 38%, u elektřiny o téměř 25%, dále pohonných hmot, které vzrostly o více než 50%. A proto my voláme a chceme řešení, které pomůže všem. Přestože voláme dlouho a přestože ceny se nám utrhly takovým způsobem, že každé odkládání samozřejmě způsobuje nedozírné škody, protože tyto ceny nám vstupují do všeho. Promítají se do růstu cen potravin, do růstu cen oblečení, obuvi, služeb. My jsme požádali o svolání mimořádné schůze, tak jak jsme avizovali. Včera bylo naší žádosti vyhověno. Schůze bude svolána na příští týden a její témata jsou 4 body. Návrh na snížení DPH na nulu u energií, návrh na snížení DPH na nulu u pohonných hmot na dobu alespoň do konce tohoto kalendářního roku, potom na poplatek pro domácnosti na obnovitelné zdroje až 1500 korun a financování tohoto poplatku, který by se poskytl českým domácnostem z modernizačního fondu. Toto by byla rychlá, účinná pomoc, ale měla přijít dávno.
měla přijít tak rychle, jako ve 24 zemích Evropské unie. Děkuji vám. Děkuji o komentář. Poprosím stínového ministra průmyslu Karla Havlíčka. Dobrý den. Přiznám se, že nechápu želvý klid naší vlády. Jsme v největší energetické krizi za poslední desítky let. Hrozí nám extrémní, navíc ještě plynová krize. Rusko vypíná dodávky do jednotlivých zemí a naše vláda je bohorovně klidná s tím, že pravděpodobně nemůže nic nastat. Tak může nastat. Jak je možné, že máme stále poloprázdné zásobníky? My nevyčítáme vládě to, že se přes zimu zásobníky vyprodávají. Ano, my jsme předávali a zásobníky byly plné z 90%, pak je zimní sezóna, logicky se vyprodávají, ale argumentovat tím, to, co dnes vláda říká, že jsou plnější než v roce 2021, to si z nás dělá legraci? V roce 2021 byla válka? Samozřejmě, že v běžných dobách se to doplňuje až v létě. Ale my jsme v naprosto mimořádném období a už v březnu Ministerstvo průmyslu a obchodu dávalo na vládu návrh, jakožto úředníci ministerstva, aby se zásobníky doplnily, buď přes správu hmotných rezerv, anebo přes motivaci obchodníků. To i ono je možné. Vláda neudělala nic, měsíce s měsícem sešel a zásobníky jsou dneska plné přibližně z 25%. Jenom podotýkám, že v Polsku mají zásobníky plné z 80%. Jak je možné, že vláda v tuto chvíli neaktualizuje už jednotlivé regulační stupně? Že s nimi neseznamuje všechny? Ty regulační stupně jsou nastaveny z doby mírové, z doby dávné. Je třeba se na ně ještě jednou podívat, seznámit s nimi všechny a ukázat scénáře toho, jak by případně fungovalo postupné odpojování, kdyby tato situace nastala. Kdo by byl jako první, kdo by následoval, zdůvodnit to. A současně, a to je další krok, vláda přece musí ukázat, jestliže by se skutečně odpojovalo například v průmyslu, jaké kompenzace by byly poskytovány. Jak je možné, že podnikový sektor neví, kdo by byl první v pořadí, druhý pořadí, třetí v pořadí, jestli by se to dotklo takové firmy či jiné firmy, nebo dokonce, jestli by se to dotklo i domácností v případě někoho z kritické infrastruktury. Pravděpodobně nikoliv, ale toto všechno je třeba vysvětlovat a současně říkat, jak by se toto kompenzovalo. Jak je možné, že se nepracuje stále ze scénáři dopadu cen na domácnosti a na podnikatele. Pokud bude pokračovat tato krize, je s velkou pravděpodobností téměř jisté, že se budou opět zvedat ceny plynu. A to možná výrazně více, než se zvedaly doposud. Opět vláda v tuhletu chvíli musí ukázat, jakým způsobem se budou tyto dopady extrémních cen na domácnosti, případně na firmy, řešit. Místo toho vláda vytahuje témata typu polského plynovodu. To je úplně absurdní. Polský plynovod je v kompetenci a odpovědnosti polské strany a česká strana pro to udělala maximum. Česká republika, Polsko domluvili na Evropské komisi to, že plynovod, takzvaný Štork 2, dostane podporu. Byl to tenkrát slušný mezinárodní úspěch a naše společnost, myslím tím komerční společnost v České republice, Net4Gas, která zabezpečuje přepravu plynu, tak byla připravena se na tento plynovod, na který Česká republika domluvila společně s polskými kolegy podporu. Ta podpora byla na úrovni 70 milionů euro. Tak Net4Gas byl připraven se připojit na tento plynovod, a to plynovodem Moravia. Toto všechno bylo domluvené, leč na poslední chvíli, v momentě, kdy to bylo přikleplé, polská strana z tohoto cukla. Byla z toho tenkrát mezinárodní ostuda, byl z toho diplomatický svár, protože dokonce to neřekla ani naší vládě, ale to, co je podstatné, tak samozřejmě rozladila Evropskou komisi, která v důsledku toho logicky přistupovala v těch následujících letech s velkou dávkou skepsí a negace vůči polským projektům tohoto charakteru. Poláci to odložili do roku 2024, aniž by se ptali svých sousedů, aniž by cokoliv takto diskutovali. Takže to, že v Polsku polská strana poté, co jí byly přiklepnuty peníze, nevybudovala svůj vlastní plynovod, na který se mohla připojit naše strana, opravdu není v důsledku nečinnosti naší vlády nebo našich vlád. Naopak, naše vlády o to usilovaly a udělaly proto maximum. Je to pouze zastírání vlastní neschopnosti a toho, že se v tuto chvíli neřeší aktuální problémy. Děkuji.
Děkuji a o slovo ještě poprosím stínovou ministryni vnitra Janu Mračkovou Vildumetzovou. Děkuji za slovo, vážené dámy a pánové. Já bych vás pouze seznámila s tím, že pořád požadujeme, abychom dostali strategii zvládnutí uprchlické vlny. Byť ministerstvo vnitra říká, že nám takovou strategii předložilo, tak ta strategie prakticky neexistuje. Nejdříve nám byla slibována do konce března, poté do 14. dubna a to, co nám bylo představeno, v žádném případě strategií není. Tento týden se snažíme, abychom tento bod zařadili na pořad této schůze v Poslanecké sněmovně, což se podařilo, ale ne s termínem, kdy se to bude projednávat, takže já se každý den snažím, aby ten bod byl zařazen. Dnes mě tedy určitě překvapila reakce pana ministra vnitra a já jsem pak ten svůj návrh stáhla, že tedy do zítřka by nám sdělil, že na programu této schůze ten bod bude zařazen. Té strategii chybí mnoho věcí, měli jste možná možnost se s tím 32-stránkovým dokumentem seznámit, ale strategie má mít dlouhodobý horizont a my bychom všichni měli vědět, co tady bude za měsíc, za půl roku, za rok. A pokud se zeptáte starostů a hejtmanů, kterých se to nejvíce dotýká, tak to oni do současné doby vůbec nevědí. V tom dokumentu, který jsme dostali, jsme se dozvěděli, že náklady, které budou stát s uprchlickou krizí, tak se odhadují na částku 54 miliard, ale nikde tyto finanční prostředky nevidím v rozpočtu na tento rok. A pokud se zeptáte hejtmanů, protože všechny tyto finanční prostředky k těm starostům, k těm ubytovatelům proudí právě přes kraje, tak do současné chvíle nedostali ani korunu. Pan Vít Rakušan na bezpečnostním výboru avizoval, že do 31. května se v žádném případě nebude měnit státní rozpočet. Do doby, než bude jednání na půdě premiérů v rámci EU. Pokud se podíváme na ten datum, tak se pak můžeme dočkat změny rozpočtu až někdy v letních měsících a myslím si, že kraje by měly ty finanční prostředky dostat a mnoho věcí je do dnešní chvíle nefunkčních, ať už je to ten informační systém, do kterého se vkládají ty ubytovatele a ty uprchlíci, kde jsou ubytováni a zajímavé je, že my máme dva systémy. Ten jeden systém se právě dotýká těch právnických osob, to znamená měst, obcí, krajů a těch ubytovatelů. Ten je pod takzvaným tím humpem, ale pak máme ještě ty ubytovatelé fyzické osoby, ty, kteří dostávají zhruba těch 12 tisíc a to je zase pod ministerstvem práce sociálních věcí. Neustále opakujeme, že když se zeptáte kteréhokoliv starosty, tak do současné chvíle vám neřekne číslo, kolik uprchlíků má na svém území. On ví pouze registrované, ale kolik jich má na svém území, v žádném případě neví a tento údaj nikdo nezná. Neznáme údaje o tom, kolik tady máme lidí, s jakou profesí, s jakým vzděláním. Ta strategie, a znovu říkám, že to strategie není, nejsou tam, nezohledňuje to žádná bezpečnostní rizika. Nenajdete tam o tom ani slovo. A takto bych mohla pokračovat. Opravdu je nutné projednat to na půdě sněmovny a myslím si, že se k tomu i ministr vnitra svým usnesením zavázal a v žádném případě to usnesení do současné chvíle není naplňováno. Děkuji vám. Děkuji moc. A teď jsou na řadě vaše dotazy. Česká televize. Petr Vašek, Česká televize, dobrý den. Já bych měl ještě dotaz k tomu jednorázovému 5000 příspěvku, na kterém se včera shodla vládní koalice. Možná na pana předsedu nebo na paní místopředsedkyni. Vy jste kritizovali určitou složitost, že to je nedostatečné, ale až to tady opravdu bude v té formě, v té podobě navrženo, tak předpokládám, že budete hlasovat pro, protože vládní koalice na tom trvá, nebo kvůli těm připomínkám byste byli proti. Ne, tak my samozřejmě vítáme konečně nějaký krok, pokud to není jenom krok pro to, aby jenom lidem dali nějakou naději a zároveň to zrealizovali tak, aby to lidi nečerpali. Já mám z toho takový pocit.
Znovu opakuji, že nevíme, jakým způsobem vlastně ty lidi můžou žádat. Mluví se o srpnu, ale oni potřebují ty peníze teď. A znovu opakuji, nejefektivnější způsob je, že vám to ten stát odpustí přímo na faktuře. Takže nemáte nic. Dostanete nižší fakturu, platíte mínus. Dokonce ten modernizační fond, nebo ty peníze, které dostáváme za emisní povolenky, a to je slovo, které pan premiér zapomněl, v debatě předvolební na CNN mi vyčítal, že se neangažují boji proti volatilitě emisních povolenek. On neudělal vůbec nic. A ty mají vliv na cenu elektrické energie. Takže nejvýhodnější je, a my jsme to dokázali, my jsme zrazili inflaci v listopadu a v prosinci. Vždy to ten Český statistický úřad napsal. Stačí, než si to ta vláda přečte. Díky snížení DPH klesla inflace v České republice v listopadu a v prosinci na 5,3. No a samozřejmě lednu skočila, protože Fialova vláda neprodloužila odpuštění DPH. Takže pro lidi je to nejjednodušší. A tady to bude zase, vidíme tu pseudopomoc, kterou teda MPSV poskytuje na doplatek bydlení z titulu vysokých cen energií, jak to funguje. Jaký je to horor pro ty lidi a zase to skončí na úřadě práce. A tam zaměstnankyně nedostali vůbec vlastně navýšení platu a teďka jsou ve stavu, že vlastně budou už z té druhé strany ty přepážky, že budou oni žádat o peníze, že to je absurdní, absurdní. Takže není to promyšlené, je to jenom nějaký signál, který nemá žádné reálné obrysy. A podle mého názoru to skončí zase nějakým problémem, že ty lidi se k tomu nedostanou. Pardon, ale já jsem se ptal trošku na něco jiného, pane předsedo. Mě by zajímalo, ono se to musí prvně schválit, pak až se potom může začít žádat a potom vlastně se to může začít vyplácet. A mě by zajímalo, až to tady ve sněmovně bude, tak jak je to navrženo, to znamená 5 000 pro rodiny s dětmi, které mají děti do 18 let, do příjmu 1 000 000 měsíčně čistého na rodinu, tak jestli vy jako hnutí ANO, kvůli těm technickým výhradám byste byli schopni být proti, anebo si řeknete lepší něco než nic a podpoříme tady to a necháváme si kritiku dalších kroků prostě k tomu ale, i nadále. Já jsem chtěl jako jasnou odpověď jasně, na to. My rozumím, my podporujeme, podpořili jsme i spotřební daň, kterou lidi nepoznají v cenách na čerpačkách, takže to jsme taky podpořili. Přitom my bychom to řešili jiným způsobem, takže my to samozřejmě podpoříme, ale musí ta vláda vysvětlit, jak to chce dělat. Oni to nevědí, oni nemají žádné zkušenosti. My bychom byli taky rádi v rámci covidu a o těch energiích, ano, když říkáme, že ano, ty bohatí by to neměli dostat. A to se dá regulovat spotřebou v megawatech. A my jsme to i navrhovali, ano, že nevím už, kolik to bylo, 5 MW, že se to dá takhle zrealizovat, že to nebude úplně plošné a ty, kteří jsou bohatí a to nepotřebují, tak to nedostanou. To se dalo takhle a to je jednoduché. A pro lidi to není žádná zátěž, nikam nemusí chodit. Jak oni budou dokladovat ten příjem? Jak čím? Na takhle jakého daňového přiznání? Za rok 2021 nebo za rok 2022? Nebo co, jak to bude? Však nevíme nic a my máme z toho pocit jenom, že zase ano, konečně něco se slíbilo, ale neví se vůbec, jak se to zrealizuje a ty lidi na ty peníze nedošáhnou dlouho, dlouho. A to, co my navrhujeme, je nejjednodušší. Přímo na faktu. Lidi nikam nejdou. Akurát to zaplatí a zaplatí méně peněz. A to je efektivní. Jestli ještě mohu, vzpomínáte si, když jsme poskytli v době covidové jednorázový příspěvek 5 000 Kč důchodcům, všem důchodcům. My jsme tehdy také stáli před tou křižovatkou a slyšeli jsme kritiku, že to každý nepotřebuje, když já si myslím, že moc bohatých důchodců není, ale že to máme dát jenom někomu. A právě proto, abychom to nedělali složité, abychom z toho nedělali testovanou sociální dávku, kde to bude muset kvůli 5 000 přijít ten důchodce, žádat, dokládat x různých papírů. Nakonec na to nedosáhne, jsme to dali plošně. Bylo to rychlé, vyplatila to Česká správa sociálního zabezpečení v rámci důchodu a prostě dostali to velmi rychle.
Ale hlavní problém, pane redaktore, je to, že ta vláda je v pohodě. Oni zasedají ve středu. My, kdyby jsme byli ve vládě, tak sedíme tam tak dlouho, jak za covidu, než to vyřešíme. A okamžitě bychom to řešili. Životní minimum 10%, my jsme navyšovali 13%. Ano. V rámci covidu. A to byla inflace kolik? 2,5%. 3%. Ano, jsme navýšili 13%, oni navýšili 10 a teďka zjistili, že je to málo. A znovu, jo, takže zkrátka je to amatérismus, je to pomalé, nemá to tak na branku a nemá to žádné konkrétní řešení a lidi nic nevidí, nic nedostali. Děkuji, další dotaz. Alžběta Kvitová, televize Seznam. Já mám dotaz na pana předsedu. Pane Babiši, premiér Petr Fiala vás nebo vaši vládu osočil z toho, že objednala zbytečně moc vakcín a díky tomu nebo kvůli tomu do Česka dorazí dalších 14 milionů dávek. Já bych vás poprosila o vaši reakci. Děkuju. No, tak to je vtipné. Jako, tak samozřejmě tato vláda se chlubí, že vyřešila covid, nevyřešila vůbec nic. Zničila celou tu práci, co jsme mi udělali. Ty očkovací centra. A když porovnáte stávající krizi a covidovou, my jsme bojovali o záchranu životu našich občanů. Ano. A vakcíny, tady si pamatujete, jak to bylo v roce 2021, že nebyly. Jsme se scháněli po celém světě a jsme přesvědčovali lidi, že je to jediný způsob, jak ochránit jejich životy. Stejně to bylo s těmi monoklonálními látkami. Takže pan ministr Válek, místo toho teda, když přijde ráno do práce, hraje karty, to měl řešit. My jsme to řešili s paní Baťovou. My jsme dali do solidárního fondu, my jsme prodávali ty vakcíny. A tím, že oni zničili to očkování, tak nech se pan premiér obrátí na pana Válka, aby konečně začal něco dělat na tom. Takže je to jejich chyba a měli s těmi vakcínami je buď prodat, jak my jsme je prodávali, ty vakcíny. Paní ředitelka Baťová to dobře ví, takže to je zase jenom strategie všechno hodit na předcházející vládu. Ale zároveň se chlubit, že vyřešili covid. Nic nevyřešili. Žádnou práci s covidem neměli. Žádnou. Děkuji. Nějaké další dotazy? Jestli ne, tak moc děkuji za účast a přeji. Naschledanou. Naschledanou.